Čau, máme ráno, sobota, 5.11.2016 a některý z vás možná dneska mají volno, protože je víkend. Některý z vás nemají takový štěstí a v sobotu teď jsou v práci, míří do práce, anebo se teprve z práce vracej. No a co dělám já? Já rozhodně dneska nebudu sedět doma, protože dneska mě čeká velký den. Mířím totiž do obchodního centra Letňany, kde se dneska křtí tahle ta záležitost. No, tak to jsem celkem zvědavej, jak celý tohle to dopadne. No tak řekneme si to upřímně, a ty přišel sice domů 10 minut později, ale stavili mi se bouchla klíče, vaďák je nemocnej, Týnu už vůbec zatím nemáme zprávu, ale doufáme, že dorazí a Denis je v Uberu, což je klasika, dorazí v půl, no. Co to říct? Doufám, že to dneska tady nepotáhnu sám, opět, ty. To je klasika, ale ty bys to utáhl právě nejlíp, jako nejlíp, jo, myslím... a vidíš, když tak pomůže. OK. No, Denis se zase cpe už, jo. Pardon? A odstartujte normálně i s youtuberem a ten prodej jako přijde. Takže si dám jednu knížku do ruky ležit. Oni jsou magoři, víš, já bych zpíval. Já zpívám jenom soukromí, jako a ve sprše ráno a fakt tom nechcete slyšet, jo. Ne, ne, dobře, tak... Dobře, tak jenom nějakou rychlou tady dám. A když se venku rozhodilo, tvá mysl je čistá, musela si to udělat, byla jsi si jistá, zbalila si své věci, a stále se, a spousta mi jistá, ta mysl je má hlava, oddělená od těla, a já si myslím, že to stačí. A musím říct, že akci jsem si moc užíval. Vlastně ani nevím, co Míša, Denis nebo Týnuš měli za programy, protože jsem se snažil maximum času věnovat opět vám. A to proto, protože jste byli hrozně super publikum. Díky za to. Zachy, protože dneska má narozeniny, tak jsme si pro ně připravili takový menší překvapení. Jde mu popřát. Ačkoliv je 13 takový nešťastný číslo, tak přeju, aby to byl tvůj nejlepší rok života. Takže za chvíli tady už budeme všichni, počkáme na ně, poslíkujeme se zatím hudbu a už za chvíli budeme křtít knížku Já YouTuber 3. Já nevěděl, že dneska se střískám. Jo. Zatím to můžeme otevírat, že jo? To já úplně, já mám hodně zkušenosti. Dámy a pánové, pojďme odpočítat slavnostní křestihy Já YouTuber 3, 5, 4. Tak jo, jste poslední, hele. Líbilo se vám tady? Tak to jasně rád slyším, hele. Mějte se. Čau. Mějte se. Čau. Bože, co to dělá? Co to dělá a proč to dělá? To je strašný. Tak jo, máme po křtu. Petře, jaký to bylo? Bylo to úplně skvělý, protože a ty je skvělý. Ale ne, a teďko momentálně míříme někam na jídlo, na večeři, zkrátka jdeme trošku oslavit, že jsme to tak nějakým způsobem zvládli, dokončili. Už mám hlad. Chci být ve vlogu? A to musí říkat něco zajímavého. Můžu být ve vlogu, můžu být ve vlogu. Mějte se, smějte se a čau. A čtěte knihu Já YouTuber 3. A sledujte Vaťáka. Vaťáka a Vaťáka. Jsou milí. Teď se jdeme pořádně nadlábnout. Tyjo, myslím si, že to bude stát jako za to. Tak hlavně, že jsi dělal tu challenge, jak hubneš, víš? Tohle přesně je to jídlo pro ty hubnoucí lidi.
OK, ale je tady ještě jedna věc, o který bych chtěl s váma v tomhletom videu mluvit. A vlastně o této věci jsem mluvil i živě na pódiu přímo na křtu knihy Já YouTuber 3 a právě týká se taky této knihy. Víte lidi, já původně totiž této knize vůbec nechtěl bejt. Protože když vycházel první a druhý díl... Vycházel první a druhý díl, tak jsem samozřejmě sledoval reakce okolí a spousta těch reakcí právě na tyhle knihy nebyla úplně pozitivních. A včetně mě. Já jsem samozřejmě tvrdil o těchto knihách, že to není žádný zázrak. Upřímně jsem si fakt myslel, že je to blbost, která absolutně nemá žádný význam, nemá vlastně žádnou pointu. Vlastně. No a potom právě přišla nabídka, jestli bych nechtěl být v knize Já YouTuber 3. No a právě Kuba Holý, což je mimochodem právě jeden z lidí, který stojí za touhletou knihou a i za těmi předchozíma dílama, vám může potvrdit, že moje první reakce, když se mě zeptal, jestli bych nechtěl být v této knize, byla ne ani náhodou. Jo a jako odůvodnění jsem si říkal, že není to asi něco, v čem bych chtěl být a že je to... Že mi to prostě nepřijde ničím zajímavý ty knihy. Bohužel ale ten můj názor byl tak prostě debilně postavený. Já jsem předchozí díly nečetl, jestli jsem chvilku pročetl, takhle prolistoval vlastně první díl, tak to bylo moc. Takže vlastně můj názor nebyl postavený na nějakých mých poznatkách, nějakých mých zkušenostech, ale bylo to postavený čistě na tom, co říkalo okolí a jaký z názorů v okolí se mi líbil. Nicméně OK, odmítl jsem to, bylo ticho. Potom o měsíc později se mi Kuba úplně čistě náhodou ozval znova, že dělají uzavírku právě lidí, co mají být v tomhletom třetím díle a že hrozně rád by mě tam měl. Jestli jsem náhodou nezměnil názor a nerozmyslel jsem si to. V tu chvíli jsem si říkal, OK, nechci tam být, ale... Pojďme si o tom popovídat. Zjistil jsem nějaký jakoby názor, nějaký myšlenky této knihy, že to má nějaký edukativní smysl, že to má poučovat, jak se mají děti chovat bezpečně na internetu. Dostávají spoustu informací o tom, jak natáčet, jak se prezentovat, jak propagovat své videa a tak podobně, a tak podobně, a tak podobně. A říkám, OK, tak to nezní úplně špatně. Ale pořád to není něco, co by mě donutilo změnit názor, že opravdu té knize bych chtěl být. Tak říkám, hele, zkusme počít ty předchozí knihy, první a druhý díl, a já si je proč. A řeknu ti, jestli jo nebo ne. Takže jsem dostal zapůjčený tyhle ty knihy. No, zapůjčený. Spíš jsem si je nechal. No a sám si vzpomínám přesně na ten moment, kdy jsem u babičky seděl na gauči, vedle mě mamka, babička, pročítali jsme si tyhle ty knihy a aniž bych jim říkal o tom, že bych měl být v nějakém třetím díle, tak jsem se jich ptal na názor. Tím se ty knížky docela líbily, tak říkám, ukaž mi to. Sám jsem si to začal pročítat a říkám, hele, jako, fakt to není špatný, fakt jsou tam zajímavosti, já si myslím, že jako pro cílovku, jako knížka pro děti, je to poučný, je to zajímavý a myslím si, že jako, OK, asi bych se vůbec nestyděl být v nějakým dalším pokračování. No a v ten moment jsem změnil názor a dál už to znáte. Takže co se vám snažím tímhletím vlastně vůbec říct? Já vám nechci přikazovat, co si o této knize máte myslet. Pokud jste to sami četli, sami pokud si myslíte, že je to blbost, OK, já vám to rozmlouvat nebudu, je to váš názor. A to je přesně to, co bych po vás strašně chtěl. Já bych byl hrozně rád, kdyby tyhle ty názory na určité věci, ať už je to kniha, ať už je to cokoliv jiného, stavte to na nějakých vlastních zkušenostech, nějakých vlastních poznatkách. Nehltejte jenom to, co vám říkají ostatní lidi, co vám říkají média, ale zkuste se taky na věci kouknout nějakýma svýma vlastníma očima a zkuste použít svoji vlastní hlavu. Chápu, v dnešní době je to těžký, je fakt hrozně těžký říct, komu můžeme věřit. A budu moc rád, když zahodíte nějaký své předsudky a na věci si budete dělat vlastní názor. To je ode mě pro tohle video všechno. Mějte se, smějte se a někdy příště zase. Čau.